To vám byla jednou jedna holčička, strašně ráda nosila červenou karku, kterou jí ušila babička, a jelikož to byla její oblíbená a sundavala jí snad jen v noci, říkali jí všichni červená karkulka. Co neseš tam košíčku? Nesu babičce koláče a taky malinovou šťávu. To bydlí tvoje babička. Bydlí u konce lesa. Tak já už jdu, ahoj. Pojď dál. Ahoj, karkulko. A babička, proč máš tak velké tlapy? To bych tě lépe objala, karkulko. A babička, proč máš tak velké uši? To bych tě lépe slyšela. Proč máš tak velké oči?
To, abych tě lépe viděl. Babičko, proč máš tak velkou pusu? Abych tě mohla sežrat. Cože je ta babička dneska tak rápe? Velký sežral! Já ti ukážu. Asi se děti ptáte, co bylo s vlkem. Nedopadlo to s ním jako v jiných pohádkách? Kde pak? Babička si ho pěkně zašila a udělala si z něho hlídacího mazlíčka a že to byl pořádný mazel. Nashledanou.